Tak, dámy a pánové, tahle karimatka je stejně velká jako plechovka například od sodovky, od koly, od piva nebo podobných věcí. Co dokáže? To si hnedka povíme. Od společnosti Klimit jsme zde měli už několik karimatek. Velkou, střední, nicméně teďka vám chci představit tuto. Je to nejmenší karimatka, kterou Klimit dělá. Ne, je to nejmenší karimatka na trhu. Až tak je malá. Získala celou řadu ocenění, byla testovaná americkou armádou kvůli tomu, aby se přesvědčili, že opravdu ta karimatka má smysl, že umí všechno to, co Klimit o ní říká. O čem se přesvědčili? Samozřejmě o tom, že všechno je tak, jak je a že ta karimatka je opravdu velice dobrá a opravdu stojí za to. Jak se jmenuje? Je to Inertia X-Frame a my se na ní teďka podíváme. Jelikož bylo zapotřebí ušetřit co nejvíce prostoru, aby ta karimatka byla co nejúspornější jak svými rozměry, tak i svojí váhou, bylo zvolený materiál kombinací polyesteru 30D a 75D. To znamená, spodní strana, ta strana, která vlastně leží na zemi, která by se mohla prodřít, je 75D, takže velmi odolná. Horní strana, na které ležíte vy, je 30D, takže také velmi odolná, nicméně už ne tolik, protože to není potřeba. Zároveň kompletně celý ten systém té karimatky, to jak vypadá, to uvidíte, až to nafouknu, tak ten systém je inovovaný. Klimit strávil spoustu času mapováním lidského těla, aby dokázal udělat přesně ten frame tak, jak potřebuje tělo. Protože ta karimatka slouží spíše jako nouzová. Není to karimatka, kterou byste sebou tahali na túry, když jdete na 14 dní někam do přírody a chtěli na ní ležet každý den. Spíš ji máte v batohu, protože potřebujete přespat 1, 2 dny někde v lese, nebo ji máte, protože co kdybyste zrovna chtěli někde přespat, že jo? Díky své konstrukci je karimatku lepší dávat dovnitř do spacáku, protože jenom tak dokáže poskytnout i teplotní a izolační komfort. Ty výřezy v ní, až uvidíte, tak budete vědět, o čem mluvím, ty výřezy v ní vlastně způsobují to, že ta kapsa se naplní vzduchem a vy jak na tom ležíte, tak ten vzduch izoluje od té země. Takže lepší dávat tu karimatku dovnitř do spacáku, než si na ní klasicky lehat. Ve složeném stavu měří karimatka 7,2 x 15 cm, rozložená potom 183 x 45 x 3,8 cm. To znamená, není až tak nízká, nicméně, jak jsem říkal, je to spíš nouzový spaní. Pojďme se podívat na to, jak karimatka vlastně vypadá. Samozřejmě s karimatkou dostanete klasický obal se sadou proti protržení, tedy pokud se vám karimatka nedej bože protrhne, máte tady malinkou sadu, díky které můžete karimatku zase spravit a dobře se vyspíte. Pozorováme stranou, podíváme se na samotnou tu karimatku. Už jak jsem ji vyndával z toho obalu, muselo vám být jasný, že ta karimatka je opravdu malá. Klimit k tomu dává malou pumpičku, otevřu ventil a jdu na věc. Tak, nafouknu jsem tak, aby byla ta karimatka jakž takž nafouknutá. V tuto chvíli sundám a průchom, abyste to viděli. V tuhle chvíli sundám ochranný kryt z toho ventilu, nasadím pumpičku a mohu dohustit tak, aby ta karimatka byla co nejvíce nahuštěná a já jsem se co nejlíp v té přírodě vyspal. Jelikož sebou nemám spacák, tak jsem to simuloval podložkou, abych nedával tu karimatku na hrubou zem. Samozřejmě to ničemu nevadí, nicméně chci simulovat ten případ, který jsem říkal, tedy že máte karimatku přímo ve spacáku. Nevím, jestli na to koukáte stejně, nicméně při tom pohledu mi ta karimatka trošku připomíná záchranářský nosítka. Takový ty, na který vás položí, když vás potřebují odníst. Co myslíte? Každopádně, pojďme se na ní lehnout. No. Opravdu cítím, že se mi žádná část toho těla nedotýká země. Přesně na šířku mých zad a leží se mi poměrně dobře. Není to na žádný ležení na boku, nicméně takhle to funguje skvěle. Opravdu ten vzduch se rozplynul krásně do těch tlačných bodů, jak už nám říkali, funguje to velice dobře. Zbývá tady poslední, pojďme karimatku vyfouknout a složit. Stačí nám otočit ventilem, odemknout ho směrem nahoru, už se nám vyvalil vzduch a my můžeme začít skládat.
Je fakt super, jak je v té karimatce málo vzduchu. Že je fakt za prvý nafouknutá hned, stačilo mi na to nějakých 5-6 nádechů, zároveň vyfouknutá hned. Opravdu paráda. Pojďme zpátky. Jak je vidět, ačkoliv se jedná o opravdu malou karimatku, jak jsem říkal, spíše pro nouzové přespání, i tak dokáže poskytnout ten komfort, abyste se dobře vyspali, protože určitě se mnou souhlasíte, že právě spánek je základem každého výletu, každé túry, každého dobrodružství, každé expedice. Tím se dostáváme k závěru našeho videa. Klimit samozřejmě podobně jako ostatním karimatkám i k této nabízí celoživotní záruku, což je opravdu paráda a je to ta garance kvality, kterou přesně já očekávám. Já vám děkuji za pozornost, byli jste skvělí, jsem rád, že jste to dokoukali až do konce. Nezapomeňte nás lajknout, sdílet, odebírat nebo okomentovat, pokud vás něco napadne. Tím se s vámi loučím, ještě jednou mějte se krásně a do dalšího videa. Ahoj!